V našem historickém okénku bychom mohli pohovořit o tom, jak v poslední době se u nás oslavuje Habsburská éra. Jako vždy se říkalo tady, že to byla doba temná, teď se postavil sloup mariánský a bude se stavět i socha Marie Terezie, o které nedávno byl seriál, který ji oslavoval, a i když ožebračila české země o různá území. Jak vy to vidíte, pane Zbořile? No, ona jenom, Marie Terezie jenom nestratila Slezsko, ale ona, protože chtěla vybudovat centralizovaný stát a posílit jeho správu, tak vlastně a měla také v blízkém zahraničí spoustu nepřátel, tak ona vlastně tu zemi dostala do docela hluboké ekonomické krize, ze které pak hledal východisko její syn Josef II., a který zase se spojil s osvícenství. Ale ten princip, který zavedla Marie Terezie ve vztahu k církvi, kterou podporovala, ke katolické církvi, a ta církev za odměnu podporovala panovnici, tak ten vlastně potom vedl až k zániku rakouské monarchie a rakousko-uherské monarchie. To období Marie Terezie má takovou zvláštní, nebo ty oslavy období vlády Marie Terezie mají takovou zvláštní podobu, kterou jí mimochodem ten film, který jste zmínil, jí naprosto jednoznačně akceptoval, že to byla nikoliv osvícená panovnice, ale jakási žena s rozumem a autoritou. A v tom filmu mimochodem ten její muž František Lotrinský je víceméně postaven na vedlejší kolej, tak jako vlastně v dějinách, a to není to pravda, on skutečně měl některé rozumné nápady, ale hlavně Marie Terezie začala měnit mapu Evropy nebo střední Evropy, a to velmi neúspěšně. Nejenom ztráta Slezska, ale vlastně dělení Polska. Marie Terezie v dohodě s pruským králem a ruským carem nastartovali zánik Polska, které pak usilovalo o obnovení své státnosti dalších asi 120 let, myslím, 124 let. A takže to ta ochota stavět Marie Terezi jakýsi pomník, byť jaksi moderně stylizovaný, alespoň pokud je to pravda to, co se ukazovalo v novinách, taková ta podivná kuželka, která zvýrazňuje její pozdní tělesné proporce, a nevím, jestli to není nadsázka a vlastně malou hlavu, tak to je možná myšleno jako humor, ale pravda je, že se mluví o instalaci dalšího původem Čecha, který se stane rakouským generálem na parkovišti, už tedy dneska věnovanému České televizi, jenom na Malostranském náměstí. Generála, který nebyl tak úspěšný, jak historici často jej připomínají, a dokonce i Jara Cimrman říká, že je to Čech, který Čechům nikdy nepomohl, ale on spíš nemá dobré jméno v Itálii, a odkud vlastně po několika problematických
bojích proti místnímu obyvatelstvu byl odvolán do penze, tak ta mánie stavět pomníky, ta zřejmě nezačala jenom v Praze 6 a nepokračuje ve Spojených státech amerických, ale ta je skutečně zvláštní průvodním zjevem nejenom totalitních režimů. I kdysi sochy Karla Havlíčka Borovského, které se začaly stavět v českých a moravských vesnicích a městech asi tak 20 let po jeho smrti, tak byly něčím podobným a podobně také se bylo úsilí o to je odstraňovat. Pomníky mistra Jana Husy téměř zmizely za druhé světové války a kuriózně se jedna z těch soch zachovala v Terezíně, ačkoliv to bylo uzavřené město a nedaleko a ghetto, a tam byla někde schovaná v podzemí a přežila tedy, ale já pamatuju ještě, když se likvidovaly sochy T.G. Masaryka a dalších politiků, kolik bylo těch Gottwaldů jenom, ale takže je to jakási mánie zdobit se slávou a úspěchy někoho jiného a pak se za to stydět. Takže bourání, stavění a opětovné bourání je jakousi nejenom českým národním zlozvykem.